Takže čau, análníci, já vás vítám u videa o mojich ponožkách. O mojich bílých ponožkách, které jsem si vzal dneska ráno a chodím v nich de facto celý den a stále jsou bílé. Najdám si srandu, dnešní video je takový rozbalink zase. Udělal jsem si radost, obětoval jsem peníze, který jsem měl vyčleněný na opravu auta a koupil jsem si tady novou klávesnici A4 Tech, která teď je na Alze ve slevě. Takže jsem využil situace a koupil jsem si klávesnici. Tak a ji teďka rozbalím a koukám, že mám zapatlaný asi displej. Tak, říkal jsem displej, ale myslel jsem čočku. Takže by to mělo jít vidět. Klávesnici, nějaký recenze jsem o ní četl. De facto, já teď budu hřešit. Já jsem teda byl zastánce Logitechu. Ale Logitech mi teda oproti této klávesnici přijde kurevsky drahej. Tak jsem se rozhodl, že si vezmu tady A4 Tech a prostě to vyzkouším. Tak já to rozbalím. Podíváme se, co na nás v té krabici vybafne. Akorát moje gramlavé ruce. Nechci, děkuji, já to zvládnu. Jinak dneska asi pohled na můj ksicht nebude, protože jsem neoholený, vypadám jak kokot. Takže točím normálně před normálním normálním normální kamerou točím. Nepřepínám přední, zadní. Takže uvidíte jenom moje gramlavé ruce, který se tady pokusej dostat do bedny. Jinak koupil jsem si tu klávesnici s kabelem. Já jsem doteďka měl klávesnici bez kabelu na baterky toho Logitecha, ale i Imrvere jsem měnil baterky, tak jsem se rozhodl, že vezmu klávesnici s kabelem. Takže to bude změna. Trošku už nebude ta klávesnice tak, jak bych to řekl, flexibilní. Protože tam jsem si ji mohl vyndat z toho stolečku, nebo tam, kde to mám, a dát si ji, kam jsem chtěl. Tady už prostě budu omezený kabelem. Tak, malý momentík. Tady trošku poškodím tu krabici. Máme tady krásný polystyrénový výstuhy. Ježíš, tak se běž napít. Tady máme k tomu nějaký čtení. Připojte USB kabel klávesnice do USB portu vašeho Poč i Touch E. Jak to píšou, ty vole? Zaostři. Zaostři. Nepoužívejte žádné rozbočovače. Výměna kláves. Speciální vytahovák, které je součástí balení. Software ke stažení. Jo, ono to má nějaký programovatelný. Nech to být, Gáby, prosím tě. Nech to být, Gáby, prosím tě. Programovatelný tlačítka. Tak, co máme tady v té krabici? Podíváme se. Tam, co tam máme. Jinak mám na to chrchlání Gábiny, ale je nemocná, jo. To je na tu ruku. Opěrka. To dáme do takovýhle krabice, jo. Tady jsou ještě nějaký šroubky, to je to, aby se tam mohla přišroubovat. A ji vytáhnu. Je to taková nějaká gumová podložka, tady jsou ty a tu na ty šroubky, zaostří. Zaostří. Ty vole, nech to, Gábi, mobil za 10 tisíc. Tak. A nedokáže zaostřit. To se tam pak teda někam přišroubuje. Dáme stranou. A teď otočíme samotnou klávesnici, vytáhneme. Je to docela takový monstrum. Koukám, že to tělo má hliníkový. Ty vole, ty tlačítka jsou vystouplý jako hovedo. Tak já tady pokusím se vytáhnout ten kabel. To chrastění teď musí být hrozný v tom telefonu. No tak to jsem teda sám zvědav, jak se na ní bude hrát. Jinak tyhle ty gombíky jsou silikonový nějaký. No bude to nezvyk. Bude to nezvyk.
Je to hliníkový, sem přijde opěrka, tuším, přišroubová. Uvidím, jak se mi to vyjede do stolku, taky tam plácneme. No, já si myslím, že má to být teda herní klávesnice, má nějakou úplně mikro odezvu, jenom 2 mikrosekundy nebo kolik, nebo milisekundy. Tak jsem zvědavý, jestli já to jako like poznám, měla by mít 8 barev nebo kolik podsvícení. Takže určitě, jestli někdo tuto tu klávesnici máte, tak mi dejte tipy, tipy rady. No a já jdu nainstalovat. Takže vítej, doma klávesnice. Ještě Gábina teda nese starou mojí klávesnici, nevím teda proč. No, mějí taky hnusná, zaprášená, stará, špinavá. Vevnitř bordel, jak děti žerou. A kvůli tomu, že jsem neviděl tady písmenka, si to zase zaostří někdy. Zaostří. Tak. Smazaný písmena, že jo, už jsem prd viděl. Tak jsem si koupil novou, ale říkám, tyhle ty tlačítka jsou nízko, tohle to je vysoko. No, uvidíme. Jdem to hodit do kompu a jdem si zkusit něco zahrát. Takže mějte se krásně a zatím čau. Tak jinak takhle klávesnice vypadá, když je už připojená ke kompiutru. S plecem se nemá 8 podsvícení, ale má 8 programovatelných tlačítek. Má 3 barvy. Tuhle modrou, pak zelenou a takovou červenou, nebo nevím. Modrou. No, takže takhle vypadá v běhu klávesnice, no a já jdu odzkoušet. Takže zatím bye bye.